Děkuji. Čau. Teda ty si vyrostl. Kristýnka taky. Stojí v mlze dům. Jmenuje se Muzeum. Vrátne ho tam k večeru. Straší kostry ještěrů. Mamut a s ním mamutě provází ho na kutě. I když jsou jen vycpaní. Pro pány i pro paní, pro učené dědy. My už asi budeme muset jít. Krist. Nehraješ podle pravidel. Tady můžeš. Studuj divadlo a výchovu. Studuj divadelní fakultu JAMU.